vole, úplně. Pojď hned k Brindedliho. Tak jo, no. Ale ty vole, musíme tam být spolu. Kam jdeš, musíme tam být spolu. Spam se. Pojď všechny cooldowny, hnedka šarží ho. Second Feral full. Jo, tak jako v pohodě, mě ten Feral zabije, pičo. Je. Yeah. Zdechl. Kamo, to je unbelievable prostě tady, vole, zabít Feral druida vůbec za něco. Asi tak jako Fury Vera se šlo cooldownama nebo Boomkina, prostě ty moc. Prostě 4.06 beta patch, tady Feral dává takovou damage. Mě prostě žádná klasa, kámo, tak strašně neníčí, vole. Skoro, že tak neníčí na Ice Wolf, tam je Buglej, no ale tam dostrali leda, co. On si ty ruty nemůže zrušit. Ne, tady je rezerv, že ruší immobility, takže ty je pro nás to bez. Jako zpomalení a tak. Ty vole, ty ho snad sem dáš. Starfire, mrd. Ten ani nemám na líště. Oh. První výhra.